Ale zase tady máte pravý zlatý ručičky. No, bezvadný. Co je? Co je tohle? Jo, tak toto asi vyplo ještě vedle. To se stává, jak to utáhnete, tak se to prostě naštosuje a praskne to ještě vedle. Já se na to hned kouknu, jo. Počkejte, vy zase tady budete to rozbíjet, jo? Ne, ne, zas, teprve teď. Prosím vás, počkejte, pojďte sem, já vám něco řeknu, jo. Jo. Můžu vás o něco poprosit? No, jasně. Já tady mám takovej drahej cibulák po mamince v téhle skřínce. Prosím vás, dejte pozor, do toho nepraštíte, nebo já bych se zbláznila. Se máte nejdřív evakuovat, když chcete je konstruovat. Jo. Já to ohlídám, nebojte se. Buďte tak hodný. Pohodě. Halejte, já na to teda mliknu, jestli to tam... Jestli to... Budeva! Sakra, já tady... Já se na takovou práci já se můžu opravdu vysvědět, jo. To je náhodou je jedna ku miliardě, tohleto. Já jsem trefil deáty zrovna. Co budem dělat, nebo co? Běžte nahodit pojistky, ať na to vidím aspoň. Ještě to tady sakra... No. Jsi žájovka, prdla, nebo... No. Počkej, já si tam vemu tady tu krabici. Abych se tam... Já... jsem si to dal zrovna tak kevsky, že doufám, že teď nepustí tu šťávu, tyjo. No, jako bych to kurva... No, cibulák na sračky, ale... Já se z toho opravdu... Až to uvidí, to... Co je to tady zase ještě? Pani! Co je? To je hadice od pěčky, nebo od čeho to máte? To je od sporáku, prosím vás. Já jsem si říkal, proč by pěčka takhle smrděla, že? Helejte, já to tady... Prosím vás, co jste to tady vyváděl? To samo, ale. Helejte, já s tímhle, já tady nemám pásku, já tady nemám čím zadělat, jo. Musíte hodně větrat, hodně větrat. To je den teda, opravdu, už ale jdete s tím vecajkem, co? Helejte, já to vidím tak, že jsem asi pět dnešek skončil tady. Cože? No jo, tak tady nemá cenu víc dělat, že jo, zatím. Zatím si, objednejte si, já nevím, tadyhle někoho na ten plyn, objednejte si nějaký zedníky, elektrikáře, někoho na ten odpad. Já si dám zač... Jo, to vlastně nemůžu, třeba, když to tady... Co by byla Jána? To byla tečka za tím deštím. Nemáte k tomu nějakou buchtu, aspoň k tomu kafi? No to teda nemám, to se na mě nezlobte. Mě kručí břiše, jak Jáva, tak mi skočte. Je to tak... Vemte si nějaký kastivulek a dole hospoda a já bych si něco dá. Až pojďte zpátky, tak tukejte, hlavně nezvoňte, jo. Prosím vás, počkejte, tak já teda teďko půjdu říct sousedce, jo, aby se spakovala. Jasně. A potom, až se budu vracet, tak zazvoním, ne, jo? Ne, to ne, to nezvoňte. To nesmíte zaznout, to by... Tak až půjdu zpátky, tak zazvoním. No, tak to nemůžete zazvonit, počkejte, jaký já zazvoním. Paní! Paní! Sakra, ona mi tady zamkla! Jo, ona mi zazvoní, ty vole! Paní! Já vám to zjichtuju sám zadarmo! Hlavně nezvoňte! Ty vole, kam... Paní! No, to je nápad! Hlavu do trouby! Nech to! Nezvoňte, paní! No, já jsem v trubě, vole! Prosím tě, já jsem tě tady přišla zachránit, Zdeňku. Já myslím, že kdyby ten plyn zachnul, tak nenajdeš ani ten barák. Já myslela, jestli nechceš umělý dýchání. Umělý dýchání? No, tak
pak to můžeme vyzkoušet. Vy jste určitě poznali, že v naší scénce si zahrála Adriana Vlasáková. Když teda, kdybych byl instalatér, dala jsi mi takovýhle kafe, jak tě ještě vyhodím lednici z okna. Jo, já jsem, kdybys přišel ty, tak tě vyrazím rovnou. Že jo. Máš nějaký zkušenosti ty osobní s řemeslníkama? Já mám úžasný, protože my máme takového skvělého řemeslníka. Opravdu úžasný, ten umí opravit úplně všechno, na rozdíl od Luďka. Protože ten mi jednou spravoval šuplík v kuchyni a spravil ho tak, že už jsem ho do smrti neotevřel. Nebo do smrti neotevřu asi tak. Neotevřeš. Ne. Myslíš si, že existuje takovýto, nebo že platí takovýto rčení, že zlatý český ručičky, anebo je to jenom vejmysl? No, já si myslím, že jo, že zlatý český ručičky, protože to máte náš řemeslník. A mně se s ním stala taková příhoda nedávno. On nám předělával kuchyň a říkal mi, paní Sobotová, ale já jsem u vás prostě už jako každý den a manželce se to nelíbí, tak já v sobotu, v neděli jako zůstanu doma, přijdu to dodělat příští týden. Já jsem říkala, dobře, v pořádku, není problém. No a v sobotu mi kamarádka posílala zprávu, že se se mnou chce sejít, já jsem jí odepisovala a znění bylo toho, jo, tohle asi. Bohužel to nezvládnu, moc mě to mrzí, pusinku a dina. V tu samou dobu jel náš řemeslník v autě se svojí ženou, měli 5leté výročí a jeli na večeři, jo. Zazvonil mu mobil, říkal ženě, buď tak moc hodná, podívej se, prosím tě, nějaká zpráva. Píše mi asi kolega, v kolik mám být druhý den v práci. Yeah. A manželka se podívá do toho mobilu a tam bylo. Bohužel to dnes nezvládnu, moc mě to mrzí, pusinku a dina. Takže situace je strašná, nevím, jak to vysvětlil, takže nevím, jak ta večeře dopadla, ale vím asi, jaký bylo, protože mi se stalo zase nedávno, že jsem chtěla volat z Luďkovýho mobilu a měl ho zablokovaný, tak jsem na něj volala nahoru a říkám, prosím tě, řekni mi PIN, já si zavolám z tvýho mobilu. Tak mi ho řek a tam se objevilo na tom displeji. Luďku, jsem ti k dispozici. Já myslela, že mě raní mrtvice, jak jsem vyletěla nahoru. A v duchu jsem si říkala, tak to je dobrý, tak ona si už se s ní dopoledne nějak s tou ženskou domlouval prostě, ta nemohla. A tak odpoledne prostě už je mu k dispozici, jo. Tak si říká, hele, co to má znamenat? Jako, říká, já vůbec nevím, prosím tě. A říkám, no teď tady ti píše nějaká, že je ti k dispozici už. A říkal, opravdu ne. Pak jsme se dozvěděli, že kluk mu tam prostě naťukal takovou jako ten pozdrav, jo, do toho mobilu. A pak já zapla mobil a tam jsem měla, Adino, budu ti dobře sloužit. Já mám teda zkušenosti s řemeslníkama dobrý, ale jednou jsem měl auto v servisu, no. Protože mi ho pán jeden zbořil a říkám, halejte, tak až to, než to začnete opravovat, přece jenom už je konec října, jo, začíná být zima, tak ještě mi tam dolejte Fridex, jo, jasně, v pohodě, to není problém. Tak jsem si šel vyzvednout auto o 2 měsíce pozdějc. Lak byl, no, pekelný. Já říkám, prosím vás, na tom se někdo vyučil, ne? Podívejte se, ten lak, když to je pomeranč, on říká, pane, tohle, to je krásný, my jsme tady včera měli Káju. A to byl pomeranč, to bych vám přál vidět. Říkám, no, tak dobře, a Fridex jste tam dali? Jaký? Takže to ještě zamrzlí. Úžasná záležitost, už ta firma neexistuje, zkrachovali. Byl můj děda, který vše uměl, on byl geniální, jednou řezal dříví na cirkulárce venku a najednou slyším, jak ta cirkulárka stichla. A teď děda šel, jeden krok normální a druhý takovej. Tam, co dělá? Tak přišel a na podrážce měl takovouhle fošnu a skrz nárt hřebík. A jestli, co se mi stalo? Čeče. No, my si pustíme první ukázku, ta je z filmu Anděl s ďáblem v těle. Šepot veršů čeká na ty, kteří si v zodpovědném úřadě nemohou dovolit mě. A přece se rádi po rušném dni zasní nad vlnkami poezie. Zvláště, když ty verše šeptají Rety Marie Louise. Za trochu lásky šel bych světa krát. Na intelektuálky je v každém slušným bordelu sleva. A šel bych bosý, tedy já ne. Za trochu lásky šel bych světa kraj. Jak ten, kdo klepe u dveří a prosí. Já prosit nebudu.